Tak já se jmenuji Hana Polanská Turečková a jsem tanečnice, choreografka, taneční pedagog. Vlastně moje cesta k tanci byla taková, že jsem studovala nejdřív konzervatoř a vystudovala jsem normálně klasický balet a pak jsem tancovala 10 let v Národním divadle a začala jsem se více zajímat o současný tanec a o historii tance, o modernu a postmodernu, kde se vlastně začalo z baletu měnit to taneční paradigma, to, jak vnímáme tělo. A tím pádem se o to zajímám i teoreticky. Jmenuji se Marie Gourdain, jsem francouzská, žiju tady 10 let v Praze a jsem výtvarnice, animátorka, scenografka a choreografka. Během mojej studií jsem už jako se hodně zajímala o scenografie a hlavně setkání mezi rekvizity, geometrické prvky na jeviště a tělo. Hana mě asistovala na choreografie představení Meduzu a spolu máme různé jako principy tvorby, které aplikujeme. Jsme to nazvali nakonec po nějakých debatách kurz choreografické kompozice, protože nám to přijde, že to nejlépe jako vystihuje to, co chceme dělat a hlavně i vlastně tu distinkci mezi tancem a choreografií, která je pro nás taky důležitá. A my se jako budeme soustředit vlastně hodně na ty principy, na tu analýzu a na tu kompozici. Jo. A kompozice ve smyslu, jak to pochopíme ve výtvarní umění taky, jako proto to slovo je pro nás důležitý. Co to znamená kompozice třeba u malbě nebo u graphic designu? Proč se vyberu, že dávám čáru tady a horizontálu sem? A my zkusíme v paralelu si říct, co to znamená jenom stát, co to znamená chodit, jak můžeme se otočit, jako, co to znamená dneska, když dávám vedle sebe dějní tance a dějní umění. Co se týče vlastně toho, co by měl účastník jako umět, nemusí umět nic, stačí nám vlastně tělo. A pokud budeme pracovat s objekty, tak ty si buď vyrobíme nebo přineseme. Takže v podstatě jenom jde o to mít otevřenou mysl a nespěchat. Není to výkon. Souhlasím, člověk nemusí nic už umět, jenom být připravený se pohybovat v prostoru, pohybovat se před lidma. Občas budeme vzít něco do ruky, občas bude nad něco přemýšlet, analyzovat a občas budeme dělat bordel. To neznamená, že nebude třeba sranda nebo nějaký... No.